Chuchelné proběhlo slavnostní otevření vodní nádrže. Akci pod širým nebem provázelo slunné počasí a občané všeho věku tak měli možnost užít si ji v plné míře. Dneska jsme slavnostně otevřeli malou vodní nádrž v Chuchelné na Restě, o kterou jsme se pokoušeli, dá se říct, již od roku 2015. Zahájení patřilo kulturnímu programu v podání zpěvu s hudebním doprovodem. Hudební téma bylo rovněž příznačné, točilo se kolem vody. Kulturní program, který se podařil našim zlatonkám, takže tímto bych chtěl poděkovat paní učitelce Heleně Musilové, která to všechno dala začátkem školního roku dohromady. Přítomné hosty pak přivítal starosta obce a předseda Sdružení obcí Hlučínska. Další slova patřila duchovnímu, který dokončenému přírodnímu projektu požehnal. Syn i Duch Svatý. Dobrošme Pánu. Rybník nám požehnal otec Vlastimil, kterému tež bych chtěl poděkovat, že se této akce zúčastnil a tuto akci, dá se říct, podpořil. Otevření pak pokračovalo slavnostním přestřižením pásky a pomyslnému uvedení do provozu. Chtěli jsme samozřejmě něco udělat pro životní prostředí. Měli jsme výhodu v tom, že máme tady pramen, který teče do momentálně místního rybníka. Přerušili jsme ho, udělali jsme rybník nový, s krásnou, čistou, čirou vodou. Takže bude to samozřejmě pro ryby a určitě si tam přijdou i zaplavat místní občané. Finanční stránka projektu se vyšplhala na několik milionů korun. Já bych chtěl samozřejmě poděkovat v prvé řadě projektantovi inženýru Jiřímu Lindnerovi z Olomouce, s kterým jsme to vlastně skládali tak, aby jsme k dnešnímu dní to mohli zahájit. Dále bych chtěl poděkovat firmě Talpa VHS, vodohospodářské stavby z Ostravy, která nám tuto akci zhotovila v celkové hodnotě cca 7 milionů korun. Občané nejen místní, vodní nádrž i její využívání kvitují s nadšením a spokojeností. Jsem velice rád, že konečně v Restě využili ty krásné čisté vody, kterou tu máme. Tomu jsem velice rád. Je to nádherné, je to krásný kus přírody, strašně rádi tu chodíme, líbí se nám to. Pro Chuchelnu jako blaho. Můžeme se okoupat, sem tam chytat ryby pro rybáře. My jsme taky jako škola velmi rádi, že se otvírá nový rybník, protože určitě tady s dětmi budeme chodit pozorovat živočichy, které tady žijí, a určitě tady uděláme i nějaké sportovní klání nebo akce, takže se moc těšíme, že to využijeme, máme to ze školy cca 1,5 km, takže bude to na tak nějaký školní projekt. Úplně úžasná. Musím říct, že se jim to moc podařilo, protože je to nádherné místo, krásně čistá voda, která tady vytéká nebo dotéká z pramenu z lesa, takže lidé tady budou moci se koupat i odpočívat, takže moc jim gratuluji, že se jim to podařilo a že tady udělali opravdu úžasné místo pro setkávání lidí, pro relaxaci a i pro přírodu, protože dneska je nesmírně důležité zadržovat vodu v krajině a Chuchelnickým se to podařilo. Takže blahopřeji. Plocha teď nabízí spoustu možností k rekreaci a odpočinku, ale také naučným aktivitám. Přišlo na zahájení tolik lidí, ani jsem nečekal, že v tuto dopolední hodinu přijde tolik místních občanů. Podpořilo mě v tom taky minimálně polovina starostů Hlučínska, kterým tež děkuju za tuto účast dnešní. A chtěl bych tento rybník předat nejen občanům Chuchelné, ale dá se říct všem, kteří do Chuchelné přijdou k tomuto rybníku s dobrým úmyslem. Pro hosty bylo připraveno pohoštění a různé doprovodné aktivity, třeba z oblasti rybolovu. Z Chuchelné Radana Doležilová. Oh, ještě tam.